Zdravím vás u nového videa. Dnes budeme potřebovat na naši lekci 2 účastníky, protože se podíváme na jednu z pokročilejších funkcí Zoomu a to jsou oddělené místnosti. Takže pustíme naše účastníky dovnitř a podíváme se na to. Tato funkce oddělených místností je v nastavení trošku skryta, takže ji musíme zapnout. Pokud nevíte, jak tuto funkci zapnout, podívejte se prosím na mé první video, kde detailně rozebírám nastavení celého Zoomu a nastavení celého systému. Takže pokud jsme zapnuli tuto funkci, nalezneme ji zde a vidíme tady Breakout Rooms. Tady je to nastavení trošku jiné u různých verzí. Může tady toto okno vypadat poněkud jinak, ta funkce a ten systém je ale pokaždé stejný. Rozdělujeme nebo určujeme počet skupin, které chceme udělat. Takže já, protože právě teď mám 2 účastníky na této lekci, můžu logicky asi udělat jenom 2 skupiny, ve které bude každý účastník sám. To, kolik účastníků bude v jedné skupině, vidíme tady dole. Ano, takže teď mám jednoho účastníka na skupinu, teď mám prostě 2 účastníky na skupinu, kdybych šel dále, tak mám 0 až 1 účastníka na skupinu a tak dále. Tedy pokud budete mít třeba 20 účastníků, uděláte 4 skupiny, budete mít v každé 5. Ano, to vám celkem dobře ukazuje, pokud máte například lichý počet, tak vám to dobře ukazuje, kolik tam opravdu těch účastníků bude. Takže když my teď zvolíme počet skupin, tak máme 2 možnosti. Udělat to automaticky nebo to udělat manuálně. Pokud zvolíme automatickou možnost, Zoom sám rozdělí účastníky do skupin, to znamená, budou tam úplně náhodně, ano, náhodní účastníci v náhodných skupinách. Pokud zvolíme manuální možnost, máme možnost přiřadit účastníky sami do skupin. Takže jestli chceme, aby byl někdo s někým, uděláme to tímto způsobem. My teď dáme tu automatickou možnost a dáme Zoom rozdělit tyto účastníky. Tak, vidíte to, že se nám otevřelo nové okno, kde máme ukázáno, kdo bude ve které skupině. Já tady nemám moc žádné variability, ale můžeme to vidět. Pokud teď dáme otevřít skupiny, účastníkům přijde oznámení. Oni teď mají 2 možnosti. Buď tu skupinu přijmout, nebo ji odmítnout. Vidíme, že první účastník už přijal a druhý účastník ještě pořád čeká. On má teď 2 možnosti, které za chvilku uvidíte. A to je možnost ne teď, prostě nechce se připojit teď, nebo se připojí. Ano, takže doporučuji říct studentům, připojte se, ano, aby věděli, co mají udělat. Takže když účastník zmáčkne Join, bude do skupiny připojen. A jak můžete vidět, já jsem tady nyní sám. Ale já tady sám být nechci a chci se podívat na to, jak studenti v jednotlivých skupinách pracují. To udělám úplně jednoduše. Opět použiju toto okno Breakout Rooms a nyní mám tady zobrazeny všechny otevřené skupiny. Samozřejmě tady se mi zobrazuje, jestli ten student se připojil nebo nepřipojil, protože někteří na to můžou zapomenout, někteří to můžou ignorovat, v tom případě tam bude not join, ano. Může to být taky, můžou tam být zobrazeni studenti, kteří například přišli o trošku později a nestihli toto rozřazování. V tento moment vy máte možnost přiřadit je k nějaké skupině manuálně. To si ale teď nemůžeme ukázat. My si ale ukážeme, jak se podívat do jednotlivé skupiny. Tady se chceme podívat do skupiny 1, tudíž dáme Join a chceme se připojit. Tak, Zoom nás tam připojil a jsme ve skupině 1. Nyní tedy můžeme diskutovat se studenty, podívat se, jak pracují, dát jim nějaké informace, prostě jim pomoct. Když chceme z této skupiny odejít, máme 2 možnosti. Buď se přepneme do další skupiny, nebo opět odejdeme na tu úvodní obrazovku, do té hlavní místnosti. My se teď chceme podívat na tu druhou skupinu, takže opět otevřeme tuto nabídku a jednoduše přejdeme do té druhé skupiny úplně stejným způsobem. Tak, počkáme a jsme tam. Ano, jsme v této skupině. Nyní se chceme vrátit do té hlavní místnosti.
Zvolíme tedy možnost tady vpravo dole, opustit místnost a nechceme ukončit celý meeting, ale jenom opustit místnost. A vracíme se tedy na úvodní obrazovku a jsme tady opět sami. Máme další možnosti, jak můžeme se studenty komunikovat. Jedna z nich je vyslat zprávu všem, ano, poslat všem zprávu. Pokud to uděláme, studentům se na obrazovce objeví toto oznámení. Například typicky, že jim zbývá nějaký čas do konce a potom místnosti uzavřu. Takže napíšu například máte 1 minutu. Když dám takto vysílat, tak studentům se na obrazovkách objevila tato zpráva, která po chvilce zmizí. Lze to ale udělat i opačně. A to tak, že studenti můžou požádat o pomoc vás. Oni tam mají na to tlačítko, když ho zmáčknou, objeví se vám na obrazovce toto oznámení. Doporučuji studentům připomenout tuto možnost, ať potom má to trošku větší spád ta lekce. Vy teď máte prostě 2 možnosti, buď se připojit, tedy vyslyšet to volání, nebo ho ignorovat. My samozřejmě vyslyšíme toto volání a opět se připojíme do této místnosti. Tak a můžeme nyní konzultovat nějaký problém. Opět problém jsme vyřešili, opět opustíme místnost. A jsme sami zase v té úvodní obrazovce v hlavní místnosti. Čas pro společnou práci vypršel a my nyní požádáme studenty o to, aby opustili místnost. To uděláme opět v nabídce Breakout Rooms a zde dole zvolíme možnost uzavřít všechny místnosti. Pokud tak uděláme, studentům bylo dáno 60 sekund na to, aby opustili místnost. Oni mají 2 možnosti, okamžitě odejít, nebo ještě dokončit nějakou práci, připravit si něco a nechat ten časový limit vypršet. Vidíte, že jedna studentka už opustila tuto místnost, nechtělo se jí tam být, druhý student ještě váhá. Pokud nic neudělá, bude za nějakých plus minus 30 sekund vyhozen. My tedy zvolíme tuto možnost, počkáme těch 30 sekund, jak vidíte, jedna studentka už přišla a potom uvidíme, že student bude navrácen zpátky na tuto úvodní obrazovku. Tedy počkáme ještě nějakých 10 sekund. Nic nebudeme dělat, nic nebude dělat ani ten student. 3, 2, 1 a je zpět. Ano, takto se vám tedy jednoduše sama od sebe uzavře ta místnost a my opět můžeme pracovat všichni společně. To by bylo asi vše k té technické stránce oddělených místností. Jak vidíte, není to úplně komplikovaná věc, ale na druhou stranu vyžaduje to trochu cviku, trochu orientace v tom prostředí a trochu schopnosti improvizovat, rychle reagovat a podobně. Ta technická stránka samotná není úplně to nejsložitější na těch oddělených místnostech. Mnohem těžší je totiž najít pro ně využití. Mnoho učitelů určitě bude právě tuto možnost práce ve skupinkách postrádat při online lekcích. Znám učitele, kteří to využívají skoro pořád, vlastně celá jejich lekce je jedna velká práce ve skupinách, ať už 2, 3, větší skupiny nebo jenom poloviny třídy a právě tady se můžou cítit velmi ochuzeni. Toto je taková, řekl bych, slabá náhrada, protože není to úplně to stejné jako ve třídě. Ta největší nevýhoda je to, že ty skupiny vlastně nemůžou mezi sebou komunikovat. Oni se prostě nevidí, jsou uzavřeny v těch jejich skupinách a tam sice můžou pracovat, ale navzájem nemůžou komunikovat. To samozřejmě trochu znemožňuje nějaké aktivity, jako například já jsem chtěl dělat dneska, nebo dělal jsem ve své lekci kvíz, soutěž mezi 2 družstvy. Toto samozřejmě nejde, protože ty skupiny se tam nemůžou navzájem slyšet, nemůžou komunikovat, já neslyším obě skupiny najednou, takže pokud chcete dělat takovouto aktivitu, musíte opět sáhnout k tomu klasickému zobrazení,
a nějak si tam rozdělit ty skupiny. Samozřejmě není to úplně stejné jako v normální lekci, ale jde to udělat. Ale pro co jsou tyto oddělené skupiny vhodné? Jakákoliv tvorba nějakého textu. Často to využívám. Tvorba nějakých dialogů, tvorba kratších textů, studenti prostě spolupracují společně. Dále nějaká těžší cvičení, komplikovanější, kde by to asi jednotlivci zabralo hodně času, takže pokud chci, aby studenti kooperovali nad tímto cvičením, opět vytvořím tyto skupiny. Nebo jakékoliv těžší čtení s porozuměním, práce s textem, ano, nějaké těžší úkoly a podobně. Vždy, kdy chcete, aby studenti spolupracovali, je možnost využít těchto skupin. Příprava toho nezabere skoro žádný čas. Je to otázka ani ne 1 minuty. Než tam prostě naklikáte počet skupin, studenti se připojí. Myslím si, že je to v mnoha ohledech možná rychlejší, než kdybyste dělali nějaké skupiny ve třídě a studenti by se museli přesouvat. Takže určitě proto naleznete využití a pokud ho naleznete, rádi budete tuto možnost využívat. To, co ale vidíte právě na svých obrazovkách jako podklad k tomuto závěrečnému proslovu, není něco, co se dělá v oddělených skupinách, ale je to další funkce, kterou bych vám rád ukázal v jednom z příštích videí. Toto je totiž kontrola obrazovky. Tato slova, tyto kartičky, neseřazuji já, ale seřazují je sami studenti. Je to další funkce, která vyžaduje trochu praxe, vyžaduje hlavně trošku úsilí od studentů a snahy, ale když to studenti pochopí, je to něco, co určitě tu lekci ozvláštní. Chtěl bych se taky ještě věnovat externím aplikacím, které můžeme využít. Jednu z nich opět můžete vidět právě teď a možná ji znáte, možná ji používáte, pokud ne, určitě o ní bude video. To už je ale pro dnešek vše. Já vám děkuji moc za pozornost, doufám, že jste se něco přiučili a že tuto možnost využijete, vřele doporučuji. Pokud se vám tento nápad líbil, můžete sdílet toto video dál. Samozřejmě budu velmi rád za jakékoliv připomínky do komentářů, samozřejmě i ty kritické, a budu se na vás těšit příště, možná právě u této vzdálené kontroly. Děkuji vám a nashledanou.